Opět vás zdravíme z Hodkovického fitness centra v Šífařské ulici, kam vás samozřejmě zveme. Buď na hýťačku Moniku, anebo na tanečníka a hýťáka Igora, anebo už můžete přijít na mě třeba na břišní pekáč a právě kousek břicha si teď společně zacvičíme. Jestli máte doma nějakou zátěž, jako je třeba tahle ta tyč, která váží 4 kg, tak si ji můžete dát. A my už teď začneme s prvním posilováním, a to budou šikmé břišní svaly. Takže úklon a narovná. Úklon a narovná. Dolů a nahoru. Nádech a výdech. Teď a povolí. Dolů a nahoru. Dolů a ještě 4 plynulý a pak zůstaneme viset za 2 doby dole. Teď a jedeme. 8, 7, 6 a 5, 4, 3 a nikam nechoď, zůstaneme ještě jednou a 2 a 3 a 4 a teprve teď se narovnám a znova dolů nahoru, dolů nahoru. Tak, máme lehce vytočený špičky, kolena a jenom ukláníme do strany. Pokud tu tyč nemáte, vůbec nic se neděje, vezmete si lahev s vodou, nebo si vezmete těžkou knížku do ruky, anebo děláte úklon jenom vahou vlastního těla. Za 2 doby končíme a jdeme na druhou. Ta, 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 ta. Vyměníme s pevním. 3, 2, 1, teď. A jdeme. Úklon a vrátím. Úklon a vrátím. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. Ještě 4x. Teď. A teď. A teď. A zůstávám dole a jedeme 8, 7, 6 a 5. Ani tentokrát nepůjdeme nahoru, zůstaneme tam ještě jednu osmičku a 8, 7, 6 a 5. A jdeme se narovnat, 3, 2, 1, jdeme znova dolů, nahoru, dolů. Stíháte mě? Dolů, nahoru. Tak, ještě 4 poslední, 3 poslední. 2 poslední a máme hotovo, stačí, povolíme. Položíme si tyčku, přesuneme se na podložku, přesuneme se na podložku, znova si tu tyč vezmeme, jo, přesuneme se na podložku, jo, takhle, tak na sebe, bereme si tyčku, nohy na šířku boků a zdvihneme boky nahoru, tak. Jedeme kousek spodního břicha a zadek. Za chvilku si vyzkoušíte, jaký je rozdíl, když máte nožky od sebe a pak, když ty nohy a paty srazíme k sobě. Ještě jdeme. Raz a dva. Raz a dva. Raz a dva. Stop. Tempo. 8, 7. Jenom podsazujeme pánev. Ještě 4 a 3. A zase pouštíme. Plynule dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru a tempo 8 a 7, 6 a 5. Já se podívám na své kolegy, jdeme ještě jednou plynule teď, dolů a nahoru, tak ještě 2, super, 1 a jdeme na poslední tempo nahoře, pořád mám ještě nožky od sebe, tak. A my si teď dáme krátkou pauzičku, pustíme boky dolů, srazíme nohy k sobě, posuneme paty víc k hýždím a jedeme totéž. Je to o něco náročnější, bude vám k tomu zabírat nejenom ty hýždě, ale posunuli jsme k tomu ještě zadní stranu stehna, jo? Nahoru a dolů. Raz a dva, raz a dva, raz a dva. Máme první tempo nahoře. 8, 7, 6 a 5, 4, 3 a zase plynule dolů a nahoru, dolů a nahoru, dolů a nahoru a tempo. Tak, je před náma poslední série a pak se přesuneme na spodní břicho, pořád se zátěží, takže jdeme poslední, dolů a nahoru, dolů a nahoru, ha, tempo teď. A raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a máme výdrž a pustíme dolů. Tyč si necháme položenou, jenom si malinko strulujeme na pupík, nožky dáme nahoru a zpátky zarulujeme. Můžeme? A jedeme teď.
zdvihnu a položím. Jenom kousíček dostávám ty bedra nahoru. A je to zase spodní část břicha. Nahoru a dolů, nahoru a dolů. Tak, a vy místo té tyče, jak už jsem říkala, tam klidně můžete mít položenou lahev s vodou. A je to to samý. Ano, a dva, a raz. Necháme paty spadnout na zadek, jo? Ha, au, a dva, a tři. Taky vám to břicho vyhazuje tu tyčku nahoru. Tak, ještě dvě, jedna. Hodíme zpátky, nožky nahoru, posuneme tyč. A mám poslední šest před sebou. Jedna, dva, tři a čtyři. Holky, kluci, hotovo. Pauza. Držte tyč, dáváme jiný svál, jo? Půjdeme na chvilku na prsa, takže bedra položte do podložky a jdeme. Nahoru a dolů a nahoru, dolů a nahoru, dolů a nahoru. Ještě čtyři, tři, super, dva. Malinko znáročníme, jo? Půjdeme nahoru. Nahoru za hlavu, nahoru a na prsa. Nahoru za hlavu, nahoru a na prsa. Jednička, dvojka, trojka a čtyřka. Jednička a vracíme se k původní. Teď jenom nahoru a dolů. Nahoru a dolů, ještě dva a jedna a jdeme dát čtyřku. Takže jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Jednička, dvojka, trojka, ještě dvakrát. A je před náma poslední série. Za dvě doby půjdeme jenom jedničku a dvojku. Začínáme teď. Jedna, dvě, jedna a dvě, jedna a poslední čtyřka je před náma. Hou, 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 hou. Raz a dva a ještě dvakrát a půjdeme na šikmé břišní svalstvo. Za čtyři, za tři, zahodíme tyčku. Super. Tak, nožky položte na jednu stranu, ruce v týl a zdviháme se přes bok. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Brada je zdvižená. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Ještě čtyři. Ještě dvě. Jedna. Stop tempo. Osm. Sedm. Lopatky nešokáme po zemi. Máme je zdvižený. Ještě jedna osmička s rukama v týl. A budeme vytahovat vnější ruku. Kdybyste nevěděli, tak já ukážu. Tři, dva, jedna. Jedeme. Osm. A sedm. A šest. A pět. Super. Připomínám ještě jednou tu bradu. Mám posledních osm. A sedm. Šest a pět a vracíme obě ruce v týl a jdeme zase plynule. Nádech a výdech, nádech a výdech, nádech, výdech. Ještě čtyři, už jenom dvě, ano, a tempo nahoře. A raz a dva, a raz a dva. A teď pozor, vnější ruka. Teda pardon, vnitřní ruka, vnější byla. A jedeme, ha, křížem, super. Ještě jednou, osm, sedm, šest, pět, hotovo, ruce v týl a naposledy ten pohyb. Natahujem dolů a nahoru. Tři, dva, výdrž nahoře, vytáhněte ruce, bradu přitáhneme na hrudník a jdeme teď. 8, 7, 6 a 5 a máme hotovo. Fajn, pojďte na druhou stranu. Tak, připravíme. Ruce v týl a jedeme. Výdech, nádech. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Super. Jo. Za čtyři doby zůstaneme nahoře. Už jenom za dvě. A držím. Teď a tempo. Osm, sedm, šest, pět. Tak. Ještě jednu osmičku tam zůstaneme.
A raz, a dva, a tři, a čtyři. A vytáhneme vnější ruku teď. Tram, tam, tam, tam. Super. Ještě jedna, osma. Jedna, dvě, tři, čtyři. Znova dáme ruce v týl a jdeme plynulé. Dolů, nahoru, dolů a nahoru, dolů a nahoru. Tempo začínáme teď. 8, 7, 6, 5. Měli jsme vnější ruku, vytahujeme vnitřní H. Raz a dva. H, pálí mě břicho. Ještě. Pum, pum. Poslední osmička. A nás čeká ještě jeden poslední cvik na spodní břicho. 3, 2, 1. A povolíme. Super. Tak, pojďte. Nožky nahoru. Ruce v týl. Půjdeme naproti ke kolenům čelem. Výdech, nádech. Výdech, nádech. Super. 8, 7, 6, 5. To samý, ale křížem. 8 na druhou, 7 na druhou, 6 na druhou, 5. 4, 3. A ještě jednou půjdeme na střed. 3, 2, 1, teď. Střed, povolí. Střed. Ha! Já už nemůžu. Ještě 4. Hop. A hop. A hop. A křížem. Poslední. 8 na druhou. 7 na druhou. 6 na druhou. 5. 4. A 3 a 2. Pozor, máme tady závěr. Tempo střed. Raz a dva, 3 a 4, 5 a 6. Tempo stranou. Raz a dva, 3 a 4. Ha, naposledy tempo na druhou stranu a je to teď. 8, 7, 6, 5. Hotovo. Pustíme dolů. Uvolníme nožky, přitočíme se na pupíky a jdem protáhnout. Jo, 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 ježišmarja. Tak, štípe vás to a i mě. Hu, tak to je všechno. Já děkuji Igorovi, děkuji Monice a vám přeji hezký den.